Hezký den. Já budu v následujícím videu mluvit na téma, co dělat, když se setkáváme s tím, že se bojíme otevřít do vztahu, a nebo jsme s partnerem, který to tak má. A pro inspiraci vám přečtu otázku, která je plná lásky, romantiky, dobrodružství. A moje odpověď na ní bude o něco širší než to samotné téma. Dobrý den. Jmenuji se Pavel a mám za sebou asi 3měsíční platonický vztah s mladou ženou. Na první pohled naprosto dokonalá, krásná, milá, něžná, půvabná. Okouzlila mě a vznikla mezi námi vzájemná přitažlivost. Vše mi připadalo až moc dokonalé, úplně podle mých představ. Neexistovalo téma, které bychom spolu neprobrali. Totální porozumění a souznění, naprosto přirozené mezi námi. Takové porozumění a harmonii jsem ještě nezažil. Ona to vnímala stejně. Naše komunikace byla neobyčejná. Uměli jsme spolu celé hodiny dokonale komunikovat a užívali jsme si i chvíle mlčení. Měl jsem její dokonalou důvěru. Prožili jsme spolu cestování na motorce, koupání v rybníku, společenství s kytarou. Opravoval jsem jí i něco na bytě. 3 měsíce jsme si denně intenzivně psali, a já jsem se o ní dozvěděl úplně vše od jejího dětství až po dnes. A možná si teď někdo říkáte, takhle jsme to měli taky na začátku vztahu, taky jsme si úplně rozuměli, ani jsme si nemuseli povídat, jenom telepaticky jsme si vyměňovali myšlenky a byli jsme na stejné vlně. Zažili jste to někdo taky tak? Je to něco, co často patří k začátku vztahu, nebo aspoň někdy. A jak tušíte z kontextu, tak ono to tak nezůstává úplně navždy, protože většinou po několika málo měsících pak přichází takový zlom, kdy přichází první nedorozumění, první třeba i hádky, pocit, že ten druhý je nějaký jiný, než jsme si mysleli, setkáváme se s pocity, které jsme do té doby neměli. A je to něco, co je velmi přirozené a je to přechod další fáze vztahu. Když to nevíte, tak si můžete myslet, že je něco špatně. A často, zejména když jsme ještě mladí a navazujeme ty první vztahy tímto způsobem a ono to pak tak jako přestává fungovat, tak si můžeme myslet, aha, tak ono to zase není taková láska, tak jsme se nějak spletli. Ale většinou s určitou zralostí možná víte, že pak přichází spíše zrání skrz to, že vnímáme sami sebe i toho druhého ještě jiným způsobem. Ale ono to pokračuje dál a ten dotaz není jenom na toto téma. Od začátku to s ní však bylo tak, že nepřipustila jakékoliv intimnější zblížení. Stále mě před sebou varovala a její postoj byl od začátku. Nepřibližuj se, ale ani neodcházej. Nedokázal jsem si to vysvětlit. Jakékoliv návrhy na společnou dovolenou a podobně odmítala vždycky se slovy, že z toho cítí závazek a že nemůže nabídnout víc než přátelství. Po prvních 3 dnech naší známosti, kdy se mnou jezdila na motorce, jsem měl dojem, že mě odkopla, protože mi začala vysvětlovat, že ještě nechce vztah, líbí se jí být sama, že je nudná, doslova se mě snažila odradit a řekla mi, jiným jsem řekla ne, ale tobě říkám ano i ne. Bral jsem to jako konec, ale nakonec mi sama napsala, když jsem se snažil pochopit, co znamená ano i ne. Vysvětlila to tak, že když řekne ano, cítí z toho závazek, a když řekne ne, tak o mě přijde hned, když mě potkala, a to nechce. V tomto duchu probíhala naše známost. Potkávali jsme se nejvíce na společenských akcích, několikrát jsme byli spolu i u ní doma, na rybníku a na motorce. Denně jsme si psali a já celou dobu doufal, že její obavy se časem rozplynou, když přece touží mě neztratit. Maximum důvěrnosti bylo, když jsem jí masíroval záda, hladil její vlasy, hrál na kytaru a ona se mi svěřovala se svými trápeními. Při stanovacím víkendu na přehradě s přáteli mi skočila večer kolem krku. Já jsem jí políbil a ona se ztratila ve stanu. Pak jsme si ještě psali zprávy ze stanu do stanu, řekl jsem jí, že jí mám rád a ona mi to napsala taky. Příští týden mi už přestala odpovídat na zprávy
a zdůraznila mi, jak jsme jen kamarádi a nikdy nic víc nebude. Po našem největším zblížení přišel největší distanc. Ten příběh pak pokračuje ještě trošku dál, kdy ten mladý muž se snažil zkoumat, co se vlastně děje. Přišel na to, že ta daná dívka měla poměrně těžké dětství, kde nebyly opravdu vřelé vztahy s rodiči, a že to, že se bojí vstoupit do bližší známosti, je určitým způsobem odraz toho dětství. A přišel tam pak ještě s termínem schizoidní porucha osobnosti. A popisuje i, že jí pak líčil, na co přišel, co prožívá, a ona to se slzami přijala v plném rozsahu a byla vděčná, že to konečně někdo popsal a ví, s čím vlastně bojuje. A já bych chtěla právě mluvit o té dynamice, kterou bych nenazvala nutně schizoidní poruchou, protože si myslím, že určitou formu strachu z blízkosti zná možná každý, nebo aspoň někdy jste se s tím v životě setkali, ať už u sebe sama, a nebo u vašich bližních. A možná to souvisí i s tím, v jaké společnosti žijeme, že dnešní doba nám poměrně usnadňuje, abychom byli sami, abychom byli ve svých ulitách, kdy nutně nepotřebujeme jeden druhého k přežití, nicméně nutně potřebujeme jeden druhého k životu. A současně tam může být strach, protože co se děje v intimních vztazích? My jsme tam v tom nejhlubším slova smyslu nazí. Jsme nazí, co se týká naší duše, a můžeme z toho mít strach. Také když někoho milujeme, tak hrozí, že bychom ho mohli ztratit. A my se můžeme chránit, v uvozovkách chránit, tím, že do toho nejdeme naplno, tím, že se naplno neotevřeme, tím, že se naplno neukážeme, že si někoho nepustíme k tělu tak blízko, tak tím získáváme domnělou ochranu. Samozřejmě za tou ochranou nesmírně i trpíme, protože to, co naplňuje naše životy radostí a smyslem, jsou právě vztahy. Protože ve výsledku cokoliv, co děláte, nabývá smysl až v kontextu druhých lidí. Jo? Opravdu, když se zamyslíte nad tím, čemu patří vaše myšlenky a vaše aktivita, samozřejmě děláte něco pro sebe, ale ta hlavní motivace žití je, že něco děláme pro druhé, že něco sdílíme. A my k tomu, aby náš život byl naplněný a dával nám smysl, tak my potřebujeme hluboké intimní vztahy. Nejenom vztahy partnerské, ale zkrátka vztahy s našimi blížními, s našimi přáteli, s naší rodinou, s našimi dětmi. A teď, co dělat s tím, když vlastně máme z té blízkosti strach, když máme strach ze zblížení, z intimity, z toho, že nás někdo pozná v naší plnosti, a nebo z toho, že se otevřeme natolik, že ty druhé budeme moc milovat a případně by nás bolela jejich ztráta. A moje doporučení k tomu je nebát se těch pocitů. Jo, my v dnešní době možná až moc úzkostlivě zacházíme s pocity, které se nám zdají nepohodlné, jako jsou strach, jako jsou zlost, frustrace. A může to na nás působit, že bychom měli se pořád vznášet na nějaké sladké vlně štěstí, což ano, jako je to nádherná vize, ale většina lidí se v životě setkává se smutkem, frustrací, s tím, že se věci nevedou tak, jak by měly. A k tomu patří pocity. A těch pocitů není potřeba se bát, ale procítit je, prožít, vyjádřit a případně i sdílet. Jo? A právě tím, že procitujeme, prožíváme a vyjadřujeme, jsme v proudu života. Ty pocity můžou odejít a mění se. A tím, že si je dovolujeme sdílet, tak to posiluje i pouta, která v životě máme s dalšími lidmi. Takže když máte něco, co sami nechcete, tak nejlepší možná věc, kterou můžete udělat, je, že za prvé si to procítíte sami pro sebe, neutíkáte před sebou, nádech, výdech, dovolte těm pocitům
ať jsou vnímány, ať jsou vnímány ve vašem těle, ať slzy tečou, ať nemusíte držet nějakou sevřenou masku kolem svého těla, ale dovolte svému tělu cítit, prožívat a vyjadřovat sami pro sebe, tak abyste byli v kontaktu s tím, co se vlastně děje. A za druhé je to potom sdílet. Nemusíte to sdílet se všemi lidmi na světě, ale se svými blížními, s těmi nejbližšími lidmi vašeho života byste měli sdílet i to, co byste nejraději schovali sami před sebou. Svoje zoufalství, svoji bezradnost, svoje strachy, když tam jsou. A to je právě to, co dovoluje intimitu, to je to, co dovoluje větší hloubku v našich vztazích, kdy se cítíme být blíž jeden druhému. A je nesmírně krásné, když si dovolíte být viděni v něčem, o čem si myslíte, že to nikdo na světě nesmí vidět, a ten člověk vás přijímá. On vás neodsuzuje, on od vás neutíká. A musím říct, že málo kdy se vám stane, že by od vás někdo utekl ve chvíli, kdy jste autentičtí ve svém prožitku. A to může být i frustrace. Ale frustrace ne ve smyslu obviňování, ale ve smyslu sdílení, co se děje u mě vevnitř. Já když mluvím o tom, že někdo s vámi je v tom, co cítíte, tak si nemůžu nevzpomenout, že to je jeden z velkých darů té naší masáže Core Touch, kterou učím na výcviku už od roku 2005, kterou předáváme v našem masážním prostoru Arkája, kdy ten přístup v doteku je, že my víme, že se někdy objeví velmi hluboké pocity, které jsou součástí našeho života, jsou součástí paměti našeho těla, a spolu s tím vědomým láskyplným dotekem se pochopitelně aktivuje i to, co bychom před sebou nejraději schovali. A je ohromný dar, když vy to můžete cítit, prožívat a někdo tam je spolu s vámi a vůbec to nehodnotí, neodsuzuje, nesnaží se vás uchlácholit, nesnaží se vám namluvit, že byste se měli cítit jinak, prostě tam s vámi je. Jo? A to je vlastně něco, co vy byste mohli dělat sami se sebou, kdy tenhle vnitřní dialog, jo, že něco cítím a říkám si, jo, že to bych neměla cítit, tak vy se sebou začnete vést jiný vnitřní dialog. Vy si dovolíte cítit to, co cítíte, stojíte sami za sebou, jakoby v duchu vezmete sami sebe za ruku a obejmete se a podpoříte se. A když dokážete tenhle první krok, tak už je pro vás docela snadné udělat ten druhý krok směrem k někomu druhému, k nějakému blízkému člověku vašeho života a stejným způsobem sdílet sebe sama v jeho nebo její přítomnosti. A to je něco, co my jako lidi potřebujeme pro to, abychom cítili, že naše vztahy mají hloubku, že mají sílu. A představa, že například partnerský vztah bude jenom o tom souznění a plynutí a dokonalé harmonii, tak jako líčil pisatel, že probíhalo těch prvních 3 měsíců vztahu. To je představa, se kterou se většina z nás v životě nesetkává. A my naopak můžeme zakusit další krásu z toho, když si dovolíme být přítomní, vědomí a lásky plní, i když ten život najednou má určité hrboly a hrany. Moje hlavní poselství je, nebojte se pocitu, nebojte se svých vlastních pocitů, nebojte se pocitů dalších lidí ve vašem životě. Pocity jsou od toho, aby byly procítěny, vyjádřeny, sdíleny a nemusíte z nich dělat velkou vědu. A pak bych ještě chtěla říct pár slov k tomu, když jste s někým, kdo se tímto způsobem bojí a uniká a uzavírá se, tak ten dar, který můžete dát, je právě to, že s nimi dokážete být, když oni nedokážou být ani sami se sebou. A tím se ten člověk krůček za krůčkem učí větší důvěře, větší trpělivosti se sebou sama. A víc se vám může začít otevírat.
tak jako to dělal muž, který mi napsal a který si v podstatě získal důvěru té dívky oproti jakýmkoliv jiným vztahům, které ona předtím zažila. I když to narazilo po několika měsících na její vnitřní život a na její předchozí životní zkušenosti, tak ale přesně ta cesta těch prvních 3 měsíců byla ta správná cesta a zrovna tak lze i po kručcích pokračovat dál. Já doufám, že toto video pro vás bylo inspirující, že je to téma, které možná tím či o ním způsobem znáte ze svého života, ať už u sebe nebo u lidí, kteří vás obklopují. Pokud vás inspirovalo, sdílejte a budu se těšit zase na viděnou.